Turnaj jako celek nám nevyšel úplně podle našich představ. Myslím si, že holky měly určitě navíc. Bohužel v základní skupině přišly tři těžké prohry, které jsme ztratili, až zápasy jsme ztratili v podstatě až úplně v závěru, úplně poslední hrou nebo posledním drivem. Ve čtvrtém zápase v základní skupině, kdy jsme hráli aspoň o lepší umístění, bohužel přišlo zranění starting quarterbacka. Museli jsme nasazovat dvojku do rozjetého zápasu, což je vždycky problém a vždycky je to těžší. Ten útok nemá ten svůj rytmus, není na to zvyklý a bohužel i v tomhle zápase přišla prohra. Potom jsme se dokázali skoncentrovat a ten tým ukázal sílu, nepoložil se a v zápase o umístění jsme ukázali, že rozhodně máme navíc než na konečné deváté místo. Zápas se Švédskem byl jednoznačnou záležitostí. Sice podle výsledku to tak nevypadá, ale vlastně ten druhý touchdown Švédska padl až v posledních vteřinách, kdy už ta koncentrace nebyla taková, protože holky už věděly, že prostě to vítězství přijde. Já jsem spokojený za ten poslední zápas, celkově spokojený určitě být nemůžu, ale ukázalo nám to zase další drobnosti, které se projevily a na kterých musíme pracovat do budoucna.